Čau lidi, tady je Peltem. Dneska bych si chtěl zahrát hru s názvem World of Tanks Blitz. Je to hra na mobil, jako docela mě baví. Nevím jak vás, jako tahle hra je vážně jako dobrá. Fakt mě baví, jako budu doufat, že to taky nějak dopadne. A my můžeme jít na to. Tak. Vlastně jenom tady také jezdíte. A střílíte. Rozhodně to už někdo z vás musel hrát. Neznám člověka, který o tom aspoň nikdy neslyšel. Prostě neznám člověka. Takže snad. Takže i mezi vámi si někdo takový najde, kdo to zná. Koupil jsem si takový tank, takový nějaký japonský tank. A já vůbec nevím, jak se s ním bude hrát. Nevypadá nějak jako, že by mohl mít velký damage. Takže já zkusím vystřelit. Damage nedá nějak extrémní. No, takže musíme se dobře trefit. Trefil jsem se. Ne, tenhle má dobrý damage. Oj. Tak. Doufám, že nebudete slyšet třeba nějaký věci, třeba jako doufám, že mě budete slyšet hlavně, no. Teď jsem se trefil. Prostě se na mě neotočí. Yes, teď jsem se dobře trefil. No, a už mě ví, kdo po něm střílí. Dobrý, další trefa. Ale už ví, kdo po něm střílí, no. OK, další trefa. Tenhle tank s ním se dobře trefuje. No, snad to vyhrám. OK. Docela damage. Ne, on se schoval. Střela. Trefa. Nevím. Tak. Oj, ne. Tref jsem. Já se do ní nemůžu trefit. No, tak to je dobrý, no. Já se do ní ani netrefím. Konečně, teď jsem se trefil. Dáme opravit. Dobrý, teď jsem se znova trefil. Dělej, tref se. Dělej. Buď umřu já, nebo on. Jeden z nás. Dobrý, já jsem ho zabil. Tak. Teď jenom ujet. Dobrý, ještě, že tenhle tank, jak jsem říkal, je rychlej. Tak. Dobrý, no, snad se mi mu tak. Oj. OK, trefa. Ne, on se trefuje dobře. No, dobrý. To jsem prohrál. Já jsem si vzal úplně špatný tank na tohle. Jako by mě se ukazuje, že se trefují, ale nevidím, že by mi, ale neubírají se mi životy. A jsem mrtvý. Tak na začátku je docela smutný, no. OK. No, začátek je to docela blbý. No, ale tak. Půjdem když tak znova s jiným tankem. Tenhle fakt špatný. Ten to vážně byl špatný. Kolik je? No. Budem doufat, že to. No. U kterého z nich jsem. Tak, tenhle, tak.
Tenhle německý si dáme. Pouštní písky. To je dobrý. Budeme doufat. Docela vedro. Fuj. Yes, to je on. Tenhle tank má víc hitů. Tenhle tank, jako když vystřelíte, můžete vystřelit rovnou 3krát. Což je u ní dobrý. Všichni jdou tudy, ale já pojedu tudy. Protože venku, když mám v plánu jet. Tak, jo, pardon, že nemluvím, já se trošku soustředím. Dobrý, trefa. Ne, vzal jsem si úplně jiný, než jsem říkal. Já jsem myslel, že to je ten. Vzal jsem si špatný, jo, to nevadí. Tenhle aspoň dává damage, tak. Ten tank jsem zničil. Teď stačí zničit tenhle. Bum. Ještě, že tenhle tank dává ten damage, no. Pancíř neprobit. Sakra. Dobrý, pás je rozbitý u nich. OK. Dobrý, rozbil jsem jim pás. Mezi tím můžu takhle ujet a zdrhnout. A už se nevrátit, protože se... Oni mi zničili pás. Ne. Dobrý, snad jsem ho nějak trefil. Dělej. Trefil jsem se. No, tak to ne, to prohraju. Já to nechci znova prohrát. Ne. Už ne. Nedělej to, ty demente. Ty go třímou mě, hajzl. Dobrý, no, do toho to můžu napálit a takhle odničit. Na blízko. Hajzlík jede. Dobrý, musím ho nějak sejmout. A nebo úplně jinak, tak čau. Oj, nashledanou. Já se jich bojím. Dobrý, jsem za barákem nějakým. Tady je ten protihráč. Dobrý, sejmul jsem ho. -1, wow. Dobrý, vyhrál jsme ho všem. Kolik minut? To už natáčím, 8 minut. Nemám v plánu jako nějak dlouho natáčet. Protože jsem docela unavený. A vám rýmu. Dáme se ještě tak 2 hry a končím. Jsem úplně nachcípaný. Dáme si tenhle. Pouštní písky Duny. Už zase. Líbí se mi, jak vidíte, kam klikám. Prostě přiblížím a vy vidíte, že na co prostě kliknu.
Dobrý, tam někdo. Trefám. Tak. Další trefy, 3 hned za sebou. Dobrý, tam to neumřel. Jdeme obsadit toto. Já budu tady a budeme to obsazovat. Dvugo, on jumpuje. Ne, pokazil mi to. Vážně to chceš takhle kazit mě? Proč? Proč mi to děláš? Moje na mě skočilo jak Jones, jak El Primo. Vyhrali jsme. OK. Já jsem obsadil základnu. Ale tady to video spíš bylo takový pro ukázku. No a tady to bude spíš taková série. Takže já se s vámi loučím a čau.